Na úvod jednu záludnou otázku. Kdo z vás si plete Burgenland a Burgundsko? Rakouská spolková země má s francouzským regionem opravdu společné snad jen to víno. A aby toho nebylo málo, provedeme vás dneska jižním Burgenlandem po rajské cyklostezce. Hrad Güssing dominuje okolí a nás to na něj přirozeně táhne. Ono i městečko v podhradí doslova vzkvétá. Květinová výzdoba je nebývale pestrá a Güssing byl v této oblasti dokonce dvakrát vyhlášen městem roku. V podhradí stojí ještě františkánský klášter založený v 17. století, ale já už jedu nahoru. Je to docela krpál a tak se dá cesta zjednodušit lanovkou. Já chci ale hrad dobít na bicyklu, což si teda docela máknu. So schön, herzlich willkommen hier auf Burg Güssing. Srdečně tě vítám na hradu Güssing, Viléme. Přijel jsi sem po krásné burgenlandské cyklostezce Paradise Route, ale myslím, že nejprudší kopec na celé trase si musel zdolat právě cestou sem nahoru. Hrad má opravdu příjemnou atmosféru. Je členitý, zachovalý, úplně filmový. Expozice nabízí spoustu předmětů, které dobu jeho největší slávy dokreslují. Mimo jiné například jediný přenosný spinet, na něž se dalo hrát třeba i na poli. Stůl, v němž při stěhování našli opravdový poklad. Pořádáme tu dětské rytířské slavnosti. Děti dostanou kostým, mohou jíst jako rytíři, takže jedí rukama a okousané kosti hází za sebe. Děti také od nás dostanou listinu a pasujeme je na rytíře hradu Güssing. Mě samozřejmě ještě zaujme jeviště divadelního léta pod güssingským nebem. Tady chci příští rok hrát. Dneska si ale spíš vychutnám úžasnou vyhlídku. No a do tohoto kraje se teď podíváme. Necháme hrad za zády a po rajské cyklostezce ujíždíme dál. Jsme v podstatě obklopeni Maďarskem a na jeho hranici se také často nalézáme. To pochopitelně přináší zajímavá témata. Samozřejmě, železná opona nebyla jen v České republice, ale procházela celou Evropou. Bylo to patrné i tady a rakouská i maďarská strana tím rozdělením trpěla. Postavili ji po druhé světové válce v roce 1948 a znemožnili tím volný pohyb lidí. Údajně měla sloužit jako ochrana před vetřelci, ale ve skutečnosti šlo o to, aby lidé neodcházeli ze země. Zoltán nás zavede na naučnou stezku s 11 zastaveními právě s tématem hranic. Hranice jsou tu pojímány ale nejen geograficky, ale metaforicky. Například hranice mezi životem a smrtí, což představuje tento labyrint a hřbitov. Utkvělou představu o hranicích měl Hitler při ústupu jeho vojsk z východní fronty. Prohlásil, že tady už ale fakt začíná říše a přesto nejede tank. Nechal proto vybudovat jihovýchodní val, který měl zastavit postup ruských vojsk. Rusové se nakonec opravdu v těchto místech asi 14 dní zdrželi, ovšem nikoliv díky valu, ale kvůli rozvodněnému potoku. No a kdo se dá v dějinách Evropy jen trochu dvě a dvě dohromady, je mu jasné, že válečné jizvy na této krajině brzy rozdrásaly další rány za studené války. Když se železná opona za maďarského povstání v 56. na pár dní otevřela, uprchlo na 200 tisíc lidí. Pak ale přijela ruská armáda a hranice opět na desítky let zaminovala. Multikulturnost místa přitom vytváří jednu z jeho největších hodnot. Jen pár kilometrů odtud jsou hranice Slovinska, které do jižního Burgenlandu přesypává další koření. Svou kuchyni na tom založil i Jürgen Čenčič, jeden z nejlepších kuchařů v Rakousku. A to nejen podle mě, ale podle oficiálních žebříčků. Jürgen vaří na dřevě. Kuchyni sice kompletně zmodernizoval, ale stará kamna na dřevo zachoval a v troubě už se něco peče. Čím je burgenlandská kuchyně speciální? Burgenland je pohraniční oblast, míchá se tu hodně vlivů. Z Maďarska, Chorvatska, z české kuchyně.
Je to kuchyně, která používá hodně papriky a hodně koření. Vycházím ze starých receptů, ale snažím se je trochu zpestřit, třeba pomocí mezinárodního koření. Teď dělám typickou maďarskou rybí polévku halászlé, ale v moderní úpravě s citronovou trávou a zázvorem. Nedivím se, že za touhle kuchyní sem jezdí lidé desítky kilometrů. No a ke gastronomii patří samozřejmě i víno, což tady v jižním Burgenlandu opravdu není problém. Na uklidňující koberce vinné révy tady dokonce postavili vyhlídku. Weinblick. To je poezie. Šťáva z hroznů vinných rév osvěžuje moji krev. Je to prostě jako v ráji, což je taky vlastně hlavním pojítkem dnešní Paradise Route. A to ještě počkejte, co nás čeká. Tak pro někoho je třeba ráj, když jsou věci jako za starých časů. Aspoň na chvíli to můžete zažít v překvapivě velkém a milém skanzenu v Bad Tatzmannsdorf. I když já bych tedy zpátky do téhle doby asi nechtěl. Myslím, že se dost málo jezdilo na kole. Ukazujeme tu návštěvníkům domy, ve kterých se před 300 lety v Burgenlandu žilo a pracovalo. Domy z okolí byly nejprve rozebrány a tady na místě znovu postaveny do původního stavu. Takže je to takový velký kus historie našeho regionu. Součástí skanzenu je i Heurige, něco jako občerstvení, kde si můžete dát třeba pár chlebíčků. To byl tenkrát hold jiný chléb. Skanzen patří k přilehlým lázním, které brzy oslaví 400 let od svého založení. Takže zatímco v Čechách probíhala bitva na Bílé hoře a popravovali se čeští páni, tady v jižním Burgenlandu už se pila minerální voda a brali léčivé koupele. Za Rakouska-Uherska se nám říkalo Maďarské Karlovy Vary. A dnes tady můžete navštívit třeba krásný termální bazén s termální vodou. Rád jsem jezdil třeba Ferenc Liszt nebo paní Hölzlová, tedy matka slavného rakouského zpěváka Johanna Hölzla, jinak zvaného též Falco. Místní sportovní aktivity jsou nejen pro profesionální využití, jezdí sem třeba rakouský fotbalový nároďák, ale jsou i volně přístupné pro rekreační sportovní využití, třeba speciální trať na chůzi a běhání. Samozřejmě je lepší být hotelovým hostem, abyste si všechno užili opravdu v plné palbě. Pak se máte jako v bavlnce. Nejen v Bad Tatzmannsdorf můžete navštívit Paradise Betrieb, tedy obchůdek s místními produkty. Jsou rozesety po celé trase Paradise Route. Jednu místní specialitu ale jedeme zažít na vlastní kůži. Celý den nás provází lány vinné révy, ale co když to není obyčejné víno? Zastavím se v jednom Buschenschenku na košt. Co to je? Uhudle. Aha. Dobrý. Sjedu dolů do vesnice, kde na mě v restauraci čeká místní vinař, který mi to všechno vysvětlí. Uhudler je značkové víno z odrůd vína, které k nám do Evropy přišly z Ameriky, když evropské vinice zdecimoval révokas. U nás v jižním Burgenlandu, v oblasti Uhudlerland, tyto staré odrůdy zdomácněly. Tyjo, pro mě byl jižní Burgenland hlavně pohoda, klídek, relax. Žádný stres. Název Uhudler prý pochází z německého slova uhu, tedy vír, protože nadměrní pijáci tohoto zvláštního vína prý ráno vejrali jako sovy. Přijeďte do jižního Burgenlandu, budete valit oči taky. Uhu, totiž bajk.